Tak, zrovna jsme v Hanoji a půjdeme se kouknout, jak bydlej rodiče Kimi. Je to tahle ulice a takhle vypadá zhruba. Všechny domy stejný a hrozně vysoký. Nebo stejný, skoro stejný. Tak, půjdeme na to. Tak, to jsou naše dva stroje, respektive náš s Kimi a Leďky. tak, se koukne, jsou sousedi tamhle. Tak, to je tady ten bílej dům, 19. Tak, tady v prvním patře to je taková jídelná pracovna, v druhém patře to je s klimatizací, tam bydlíme my. A vede, ještě to má další dvě patra. Tak jo, tak se jdem podívat dovnitř. Tak. Jo. Tak, tady to je jako já. Dobře. Přecí. Tak, já si jenom vemu pantofle, přezuju. Tak, tady večer sedíme vždycky a dáváme si čaj nebo něco. A sem se takhle na večer ještě dávají jakoby motorky. Tak. A mamka připravuje nějakou dobrou večeři. Tak tady ještě koupelnička. Tak Jo. co bude dobrýho dneska? No, dneska bude super, já ti ukážu. Jo, co? Jo, krevetky, no, No, výborně, no, krevetky. a tady. A tohle z toho, Co to je? jako, já nevím, Rajčata s čím? no, A je kuchyň. Tak. tady, čerstvý. Jo, nějaká zelenina čerstvá. No, No jo. bylinky. Bylinky. Dobrý. Tak, jdeme. Vystoupáme do prvního patra. Takový. Ještě. Tak. Tady máme, tady máme, rozsvítíme. Jo, tady je velká koupelna. Taková s pračkou a se vším, s vanou. Tak, tady na druhé straně máme tu jídelnu. Tady je jídelna a pracovna a taková místnost taky, kde občas sedíme. Tak jo, jo, tady je ten hezký obraz jeden. Ten jsme chtěli koupit, ale nakonec jsme koupili jiný. Tak můžeme dál. Tak, budeme tady. Tak, vstoupáme do druhého patra. Jo, tak tady spí rodiče. Ale jo, všude máme tyhle ty nový větráky, super. Tak a tady jsme my. Tady to je naše koupelna. A tady Kymíček nás balí, viď? Tak jak to jde? Tady ten kufr jsme koupili novej. Když jsme sem jeli, tak jsme měli zavazadla asi 36 kg a teďka máme zvýšený limit na 90, ale nevím, jestli se do toho vejdem. No. Tamhle klimu tady nechal pro nás udělat tačka, takže to bylo super. Tak, vstoupáme do třetího patra. Tak, tady ještě taková, já vám to ukážu takhle. Tady je taková jako místnost, tak odkládací, je to nad koupelnou, se dá dát nějaký různý batohy a všechno. Tak, ta tady už jsou, to je další místnost, zatím vlastně nevyužívaná, ale jako pokoj. A to samý tady, to je jako takový sklad. Tak, a jdeme nahoru. Tak, třetí schody. Dobrý trénink. Tak, a už jsme nahoře a tady jsou dvě terasy takový. Tak, teďka nám otevře. Tak, jo. Takhle. Přezujem. Tak a jsme v nejvyšším patře. Tak, takovýhle tady pohled.
Tak. Tady se dá jít ještě k tomu. Tak. No tady už je sousad. Tak, musím se podívat ještě na druhou terasu. Tak. Počkej. Jo, já si to vemu. Jo, díky. Tak, a tady ještě taková druhá terasa, spíš taková technická. Taky. Tady je vlastně ten nádrž na vodu s čerpadlem. No, a tady ještě takováhle střecha. Takže vysoký barák, ale relativně úzký, jak je vidět, ale místa je tady habaděj. Tak jo, tak. Nějaká tam prostory. Tě, jo, takhle, takhle je to. Může být takovou otevřit ten? Jo, můžu se jít ještě podívat teda. Jo, jo, já si to vemu. Já vezmu klíč. Jo, otevřu. Dobře. Jo, tady ještě. Každý vietnamský domácnosti nesmí chybět takovýhle mini oltář, kde se zapalujou vlastně ty kadidla, jak oni tomu tady říkají. Jako na vzpomínka na zesnulý. Tak, teďka nám odemknul ještě tady tu je ten balkónek, tak koukneme, jaká je to vejška. No, celá to jde. No, to mají to opravujou kluci. No, hryška pěkná. Takhle. Pěkný výhled. Támhle staví nový byty. Ještě tady. A tam je zrovna tam, kde je to. Jo, tamhle, jak... Jo, tamhle vzadu je vidět takový velký kolo, tam je to jezero vlastně. Tak jo.